o holešovských podzemních chodbách. Každé město, které stojí za to, má své podzemní chodby. A Holešov jich má pořádné množství. Kdyby nějaký dobrodruh chtěl a vyřídil si to na městském úřadě, může aspoň jednu z nich dodnes navštívit. Mezi lidmi se povídá, že podzemní chodby vedly ze zámku do města. Jedna nejdelší prý až za město. Za řeku Rusavu někam do polí či do remízku pod Želkovem. Ostatně Želkov je takové trochu smutné vyvýšené místo, na kterém je starý statek, který také patřil zámeckým pánům. Pod ním dřív stála šibenice, na kterou se věšeli různí zločinci a další darebáci. Poslední poprava zde byla před 150 lety. Tehdy ale už v Holešově nebyl kat, takže ho museli holešovští radní pozvat až z Kroměříže a moc se tehdy rozčilovali, že si za své služby nechal hodně zaplatit. Tak raději přestali soudit a popravovat. Nechali to krajskému soudu v Uherském Hradišti a pak v Brně. O těch podzemních chodbách se jako v jiných městech povídalo, že sloužili k záchraně. Kdyby nějaké vojsko obléhalo zámek, že by se panstvo se svými poklady a služebníky chodbou uteklo pryč ze zámku a zachránilo se tak před nepřátelskými vojsky. Ale v době, kdy byl zámek postavený, už vojáci většinou zámky a hrady neobléhali. A už byla děla, proti kterým by žádná zámecká zeď neobstála, takže o chodby určené k záchraně nešlo, protože by asi nebyl čas ze zámku uprchnout. Pravdou ale je, že když půjdete od města do zámku, postavíte se před průčelím zámku zády ke kostelu, tak kousek napravo ve zdi zámeckého příkopu u silnice byla ještě do poslední rekonstrukce zámku před 25 lety díra. A kdo se bral odvahu a vlezl do ní, octl se ve skutečné podzemní chodbě, vyzděné velkými kameny, vysoké jako menší dospělý člověk, která se povlovně zatáčela někam směrem ke kostelu. K čemu ta chodba sloužila, nikdo neví, ale určitě ne k útěku ze zámku. Jednak byl příkop zaplaven v minulých dobách vodou, jednak i kdyby nebyl, viděli by nepřátelé jako na dlaní, že někdo ze zámku jde přes celý příkop až do vchodu chodby a to by nikdo nikam nedošel. Možná tato chodba, která musí do dneška vést od zámku pod městem, jenom její začátek je zazděný, nebyla chodbou, ale vyzděným korytem potoka, který napájel zámecký příkop vodou, to už ale nikdo neví. Někteří staří lidé v Holešově vyprávěli, že to byla skutečně podzemní chodba, kterou nechala vykopat hraběnka Rotálová, manželka zlého Rotála, když truhla zabila jejího jediného synka. Chodba prý vede do hraběcí krypty v holešovském kostele, nad kterou nyní stojí černá kaple. A hraběnka tam denně chodbou chodila modlit se ke skleněné rakvi, ve které byl chlapec pohřben. Další podzemní chodba začíná v ohništi Zemanovy kovárny na Holajce. Když vejdete do kovářské dílny, je proti vám velké ohniště, kovářská výheň. Je celá obezděná a dá se projít dozadu. Odtud vedou schůdky dolů a začíná podzemní chodba, která je už ale trochu popadaná, polozasypaná a asi i nebezpečná. Stáčí se směrem k zámku, ale kam přesně vede, taky nevíme. V zámku totiž nikde není znám vchod do ní. Možná je zazděný, možná zasypaný. O této podzemní chodbě se vypráví, že na zámku před 200 lety vládla mladá hraběnka. A opravdu v té době patřilo holešovské panství postupně několika ženám, hraběnka, která se musela provdat za starého nemocného hraběte. Milovala ale místního kováře, který její lásku opětoval. Museli se ale stýkat tajně a tak hraběnka nechala prokopat podzemní chodbu z kovárny do zámku a kovář za ní v noci tajně chodil. Nikdo se to nikdy nedozvěděl a hraběnka i kovář byli šťastní až do konce života. Ale že by se proto všechno utajení dala tajně prokopat tak dlouhá chodba ze zámku až ke kovárně a nikdo by se to v Malém Holešově nedozvěděl, to se nezdá až tak pravděpodobné. Tak kdo ví, jak to vlastně bylo. Druhá pověst vypráví, že chodbu nechal vykopat některý holešovský hrabě proto, aby mohl chodit za svým přítelem kovářem, kterého jsem do kovárny usadil a hrál s ním karty. Karty tehdy platili za čertovské obrázky a pan farář se zledíval na každého, kdo je hrál. To by vyčinil panu hraběti, pánu a majiteli panství, kdyby dával svým poddaným takový špatný příklad a sám tu hříšnou hru provozoval. Navíc paní hraběnka byla pobožná, pana faráře poslouchala na slovo a byla by hned na druhém místě, kdo by na hraběte spustil bandurskou za takové hřešení. A
tak pan hrabě vždycky večer řekl, že se jde projít do zámecké zahrady a podívat se na zvěř v zámecké oboře. Vyšel ven ze zámku, zatočil do zahradního domku, který stojí dodnes mezi zámkem a zahradní branou parku, odstrčil ode zdi nářadí, které zde stálo, otevřel malá dvířka a šup po schodech do podzemní chodby. Za malou chviličku už vyšel v nedaleké kovárně za ohništěm, na kterém už se hřála kovářská polívka. Kovář čekal s kartami, nalil do pohárku nějaké to pivo nebo kořálku a dali se do hry. Kovář samozřejmě musel mít pořádně zakrytá okna, aby žádný kolemjdoucí nevěděl, koho to má na návštěvě. Ale karetní hra ve dvou to není nic. Pro vášnivé hráče musí být na karty nejméně tři. Pan hrabě s kovářem dlouho probíral, koho by ještě do hry přibrali. Musel to být zdatný karbaník, ale taky důvěryhodný člověk, který by neprozradil, že chodí hrát s panem hrabětem, ani kdyby se třeba v hospodě opil a chtěl se třeba před sousedy vytahovat. Dlouho na nikoho nepřipadli. Jeden soused byl velice poctivý, ale mlčenlivý a karty hrát neuměl. Druhý zase pověděl i to, co nevěděl, třetí si rád přihnul a potom nikdo neručil za to, co kde poví. Až jednou se kovář plácl do čela. Dostal skvělý nápad. A že hned druhý den pana hraběte překvapí. A taky, že jo. Jen co se hrabě provlekl kolem výhně, už kovář otvírá dveře do světnice a z nich vychází malinký skrčený mužiček, celý v zelenomodrém, takový splácnutý, jakoby žabí podobě. Byl to holešovský vodník, hastrman z Rusavy a jako všichni poteční hastrmani byl drobounký, sehnutý, aby moc z mělkých rusavských tůní nevyčníval. Protože každý kovář má díky svému černému řemeslu blízko k čárům a kouzlům, k různým nadpřirozeným bytostem a osobám, znal i zámecký kovář dobře holešovského hastrmana. Pan hrabě byl rád, že se zeleným mužičkem seznámil a teď hráli ve třech. Ale o co hrát? Hrabě, který byl dobrák a dobrý hráč, nechtěl, aby hráli o peníze. Aby chudého kováře neobíral. Tomu sám nějakou zlatkou spíš občas přilepšil. A tak hráli o cvrknutí. Ten, kdo vyhrál, zapřel ukazovák o palec a cvrknul ty, co prohráli, co nejvíc do čela. Kovář byl silný chlapík. Měl díky svému řemeslu sílu v prstech a když spoluhráče cvrknul, bylo to jako když kamenem uhodí. Hastrmánek byl ještě silnější. Jeho sukovité prstíky byly jako ze železa a hrabě měl štěstí, že hastrman často nevyhrával. Ale přesto občas po hastrmanově výhře hrabě ti naskočila na čele boule jako jablko a těžko pak paní hraběnce vysvětloval, kdy k ní přišel. Jen hrabě, který nikdy nic rukama nedělal, neuměl pořádně cvrknout a hastrman se mu vysmíval, když ho cvrkne, že pořád nic necítí. A to hraběte až bolely prsty. Musím se tomu hastrmánkovi dostat na kobylku, umíval si hrabě. Až jednou si všiml, že když hastrman prohraje a čeká na cvrknutí, vždycky přitom zavírá oči. A tak když hrabě vyhrál, měl své soupeře vyplácet, začal vykládat, jak byl doposud hodný, že je šetřil, ale když se mu kmotr hastrman pořád směje, takže musí projevit svou sílu a tentokrát ho pořádně vyplatit. Hastrman se tomu zase smál, ale jak se nad něj hrabě sklonil, zavřel oči a pan hrabě sáhl po kladívku, kterých bylo v kovárně až a prásk. Klepl hastrmana kladívkem vší silou po čele, až spadl na záda. Jauvej, jauvej, k motříčku hrabě kňučel vodník a třel si čelo, na kterému rostla boule jako dýně. Tak, jak ty si mě cvrknul, tak já jsem tobě nikdy neudělal. Ale máš sílu, jen co je pravda. Asi je dobře, že jsi náš hrabě a náš pán, jsi ze všech nejsilnější. No tak dobrá, já už se budu příště taky krotit a cvrnkat tě budu jen trošičku, jen aby se neřeklo. Hastrman nikdy nepřišel na to, jak to pan hrabě provedl. A už vždycky si dával pozor. A když vyhrál, cvrnkal, jak slíbil, jenom trošičku, aby se neřeklo. A kovář, který hraběcí podvod viděl, to nikdy hastrmánkovi nepověděl. A tak mnoho a mnoho let hrabě, kovář a hastrman každý den v kovárně hráli ty čertovy obrázky, popíjeli kořálku a pivo, pojídali kovářovu silnou polévku a křížali. Přátelili se, povídali si a dobrou vůli spolu měli. A když pak pan hrabě onemocněl a podzemní chodbou už nemohl chodit, přiznala paní hraběnka, že o té jeho karetní vášni a neřesti už dlouho ví. A začala zvát kováře na partičku do zámku. A často, kde se vzal, tu se vzal,
objevil se v hraběcí ložnici malinký skrčený mužíček, rusavský vodník, který navštěvoval svého nemocného přítele a spoluhráče. Když pak pan hrabě zemřel, valily se korytem Rusavy velké, tmavé, smuteční vlny a nechávaly na březích černé pentle, to rusavský vodník oplakával svého hraběcího přítele. A paní hraběnka nechala vchod do podzemní chodby zazdít, aby se prý nikomu nic v nebezpečné chodbě nestalo. Ale jistě v tom měl taky prsty pan farář, který chtěl zabránit tomu, aby nový mladý pan hrabě nepodlehl taky svodům kovářových čertových obrázků.